Dobrý den, vítám vás u videa, který obsahuje moje úvodní cvičení z integrálu k přednáškám na Lesnické a dřevařské fakultě. To video plánuji rozdělit do dvou částí. V té druhé části si ukážeme, k čemu ten výpočet integrálu slouží, jaký jsou typicky vstupní údaje do příkladu, který využívá integrál, co dostaneme na výstupu, aby jsme pochopili, v jakých úlohách, jakého typu integrál používáme. Nebudeme sahat do takových těch klasických příkladů typu vypočti obsah obrazce pod křivkou, s kterýma se člověk setká v takových těch základních kurzech obecně zaměřených, ale trošičku už si to zaměříme na to, aby to bylo v souladu se studijním oborem, čili my budeme hlavně klást důraz na to, že ten integrál je opak derivace v tom smyslu, že vám rychlost nějakých změn dokáže přepočítat buď to na časový průběh té měnící se veličiny, anebo na změnu za nějaký časový interval, podle toho, jestli máme neurčitý nebo určitý integrál. No, aby jsme tady dokázali mluvit i o něčem konkrétním tady v těch aplikacích, tak se musíme teda předtím ještě nějaký integrály naučit počítat. Tak to bude v té první části. V té první části se koukneme na takovou úvodní sadu příkladů, kde se integrály naučíme počítat pomocí vlastně základních vzorečků. No a protože sledováním YouTube videí se vlastně matematiku asi ještě nikdo nenaučil, aspoň ne teda nějak pořádně, tak si sice udělejte pohodlí, ale udělejte si pohodlí tak, abyste měli po ruce pero, nějaký sešit, do kterého si budete zapisovat zápisky a zkuste si současně s tím videem třeba zastavovat a dělat si výpisky vlastní rukou, psát si to, abyste to trošku líp dostali do hlavy i skrz tu ruku a psací náčiní. Když se koukneme tady na tu sadu příkladů 1 až 15, tak v pravém sloupečku jsou určité integrály, že tam je zadaná dolní a horní mez. Určitý integrál se počítá pomocí neurčitého integrálu a to tak, že se nejdřív vypočítá neurčitý integrál a určitý integrál potom zjistíme jako rozdíl funkční hodnoty v horní a v dolní mezi. Vlastně malé f by byla rychlost, jak rychle se mění veličina velké f, proto tak integrováním vlastně dostaneme z toho malého f velké f a integrál na intervalu od a do b bude potom změna té veličiny velké f na intervalu od a do b, to znamená funkční hodnota po změně minus před změnou FB minus FA. Tak pojďme si vzít postupně tady těch 15 integrálů a spočítáme je. Tak první integrál, čili příklad 5, 1, první integrál, integrál z x na druhou plus 2x x dx. Tady využijeme skutečnost, že integrál ze součtu je součet integrálů a taky, že integrál z konstantního násobku je konstantní násobek toho integrálu. To znamená, že můžeme ten integrál rozepsat do tohoto tvaru a když si vzpomeneme na vzoreček, že integrál zmocněné funkce je mocněná funkce s exponentem o jedničku větším a tím zvětšeným exponentem připsaným ještě do jmenovatele. To vzoreček platí pro všechna reálná n různá od minus 1.
tak vlastně tady vidíme, že z toho x na druhou bude x na třetí lomeno třema. Vždycky ten exponent o jedničku zvětšíme a přidáme do jmenovatele. Jo? Čili z x na druhou bude x na třetí lomeno třema plus a dvakrát opíšeme a tady máme x na prvou, tak z toho bude x na druhou lomeno dvěma. No a ty dvojky se zkrátí a tím máme výsledek. A ten výsledek je daný jednoznačně až na aditivní konstantu, čili tam bude nějaké plus c. Jediná výjimka tady z tohoto vzorečku integrál z x na n to je, když to n je rovno minus 1, potom ten integrál je logaritmus absolutní hodnoty z x. Vždycky tam teda je integrační konstanta, protože to víme z obecné teorie, že to tak musí být. Tak druhý příklad je v podstatě stejného typu, i když na první pohled na to nevypadá. Je to integrál ze součinu odmocněna z x krát, a v závorce je dvojčlen, x plus odmocněna z x. Násobení obecně při integrování dělá neuvěřitelně velký problémy, protože nemáme žádný vzoreček pro integrál ze součinu. U derivace součinu, tam jsme nějaký vzoreček měli. Jo, ale protože on nevypadal až tak úplně dobře, srovnávám to teď se vzorečkem pro třeba derivaci součtu. Derivace součtu je součet derivací a proto se to dá obrátit. Integrál ze součtu je součet integrálu. U derivace součinu ten výsledek po zderivování není jenom součin derivací, tak proto je nemožný nebo velice obtížný integrovat funkce, které jsou ve tvaru součinu, tak jak tady tato. Ale tady máme štěstí, protože když si tu závorku roznásobíme, tak vlastně vidíme, že to je integrál jenom ze součtu dvou mocněných funkcí. Odmocněna z x je vlastně x na jednu polovinu, čili tady mám x na jednu polovinu krát x na prvou, to je x na tři poloviny. A tady odmocněna z x krát odmocněna z x je x. A tady mám sčítání, takže každý člen zvlášť a ty výsledky sečtu. A všechno to jsou mocněné funkce, to znamená ten exponent o jedničku zvětším a přidám do jmenovatele. Když dělím pěti polovinama, tak je to stejné, jak kdybych násobil dvouma pětinama. A integrál z xu, x na druhou lomeno dvěma, to už jsme tady měli. No, připomínám, pište si to, sledujte to, zkoušejte si to sami zdůvodnit, jak se roznásobila ta závorka, jak se ta odmocnina převedla na ten racionální exponent, jak se tady z tohohle součinu udělalo x na tři poloviny. Tady tyhle ty kroky byste měli mít všechny rozmyšlené. To jsou vlastně takové základní manipulace s algebraickými vzorci, které se třeba v jiném kontextu trénovali na střední škole, tak teď tu znalost oživíme při výpočtu integrálu. A vlastně to nový je tady potom už jenom tady odsud přejít sem. A tak to už je vlastně hned. No, podobný je ten příklad třetí, kde je integrál z 1 lomeno odmocněna z x plus odmocněna z x. Tady zase je to vlastně součet dvou mocněných funkcí, jenom s tím rozdílem, že tady ta proměna je ve jmenovateli, čili jak kdyby tam ta odmocněna z x byla na minus prvou. A odmocněna to je vlastně mocněna na jednu polovinu, to znamená, že já mám x na minus prvou umocněný na jednu polovinu, to je tady to, co tu mám napsané na obrazovce. A když jednu polovinu, minus jednu polovinu, pardon, zvětším o jedničku, tak budu mít jedna polovina, čili ten integrál bude integrál z x na jednu polovinu lomeno jedna polovina, to znamená vlastně krát dvě. A tady, když jednu polovinu zvětším o jedničku, tak mám tři poloviny, čili x na tři poloviny lomeno tři poloviny, čili vlastně krát dvě třetiny. Jo, pořád využívám tady k tento vzoreček, že integrál z mocněné funkce, integrál z funkce x na číslo, dostanu tak, že to číslo v exponentu zvětším o jedničku a přidám do jmenovatele. Tak, čtyřka.
čtyřka je integrál z podílu a ani ten integrál z podílu teda není úplně jednoduchý. Zase je to důsledek toho, že derivace podílu je nějaký relativně komplikovaný výstup. Není to podíl derivací, je to něco složitějšího. A tím pádem se to těžko obrací zpátky. Ale zase, když si tady uvědomíme, že základní manipulace se zlomky nám umožní ten integrovaný vztah převést do tohoto tvaru a x na druhou lomeno x je x, tak vlastně vidíme, že máme zase součet, nebo v tomto případě rozdíl dvou mocněných funkcí x na prvou, tak když tu jedničku zvětšíme a to zvětšené přidáme do jmenovatele, tak máme x na druhou lomeno dvěma a integrál z jedna lomeno x bude, to je ta výjimka, kdy nám mocněná funkce po zintegrování nedá zase mocněnou funkci, ale logaritmus. Protože tohle je vlastně x na minus prvou a kdybychom se snažili tento vzoreček použít pro n rovná se minus 1, tak by tady vyjmenovateli byla 0, to by nedávalo smysl. A pátý vzoreček, integrál z e na x plus e na 2x dx. Tady mám zase vlastně mocniny, ale ta proměna je v exponentu. V základu je číslo, ta proměna, to x, protože to je proměna, tak to poznám podle toho, že podle toho x derivuji, že to x je tady, pardon, integruji, že to x je tady. Tak takovýmhle mocninám se neříkám teda mocninné funkce, ale to jsou exponenciální funkce, když ta proměna je v exponentu a exponenciální funkce e na x, ta se integruje dobře, to je zase exponenciální funkce a integrál z e na 2x bude e na 2x vydělený dvěma vzoreček z přednášky. A integrační konstanta na konci. Tak pojďme dál. Šestý příklad. Integrál z funkce sinus x plus pi třetin. Tak ve vzorečcích máme integrál z funkce sinus. Integrál z funkce sinus x dx je minus cosinus x. Máme taky vzoreček, který nám umožňuje, když dokážeme zintegrovat funkci f, dejme tomu, že integrál z funkce f by bylo velké f, tak ten vzoreček nám umožňuje zintegrovat i funkci, která vznikne tak, že uvnitř to x nahradíme vnitřní složkou. Ten vzoreček funguje tak, že ta vnitřní složka bude i v té primitivní funkci a musí se to celé vydělit derivací té vnitřní složky. A protože ta vnitřní složka je lineární, tak vlastně derivace té vnitřní složky, to je ta konstanta, která figuruje tam v součinu toho x v tomhle případě a. Takže když budeme pokračovat ve výpočtu toho integrálu, tak integrál z funkce sinus x je minus cosinus x. My tam místo x máme x plus pi třetin, tak to budeme respektovat i v té primitivní funkci. A potom to vydělíme, tady vlastně v součinu figuruje jedenkrát, vydělíme to jedničkou, tak to ani nemusíme. A jenom přidáme integrační konstantu. Sedmý příklad, integrál z 1 lomeno 4x na druhou dx. Tak to je vlastně 1 čtvrtina krát integrál z x na minus druhou. Tak to bude 1 čtvrtina krát x na minus první lomeno minus jednou. Tady vidím mocninou funkci, exponent musíme o jedničku zvětšit. Z minus dvojky uděláme minus jedničku a přidáme ten zvětšený exponent do jmenovatele. To znamená, že ten výsledek je minus jedna čtvrtina a ještě tam bude ve jmenovateli x, čili minus jedna lomeno 4x.
Taky by se dalo ten integrál počítat jako integrál z 1 lomeno 2x na druhou, čili vlastně integrál z 2x na minus druhou, čili mít to jako minus druhou mocninu lineární vnitřní složky, čili ten výsledek by byl 2x na minus první lomeno minus jednou, ale protože místo x uvnitř té mocninné funkce máme lineární vnitřní složku, 2x plus 0 vlastně, tak tady v tomhle tom vzorečku to b je 0, to a je 2, ještě musíme dělit dvěma. A když se na to koukneme, tak tady je vlastně minus, tady je 1 lomeno 2x, tady je 1 polovina, to znamená, že ten výsledek je úplně stejný, pochopitelně, jak tím předchozím postupem. Minus 1 lomeno 4x plus c. Ta osmička vypadá osmý příklad vypadá velice podobně, ale tady v tom jmenovateli je místo součinu součet a v případě integrálu to znamená, že to bude nějaká úplně, že musím hledat nějakou úplně jinou cestu. No, protože nemůžeme to brát tak, že bychom se tu čtyřku snažili nějakým způsobem včlenit k tomu x, aby jsme z toho měli tu lineární vnitřní složku, to se nám tady nepovede, ale naštěstí se dá najít, že tohle je vlastně přímo vzoreček, je to ten vzoreček s tím arcus tangensem. Tak tohle je jenom čistě aplikace vzorečku, ale možná taky na ukázku toho, abyste viděli, že dva příklady, které vypadají hodně podobně, jeden druhý, to zadání je skoro stejný, jenom tady je krát a tady je plus, tak ty výpočty jsou jinou cestou. Devítka. To je integrál z 1 lomeno 1 plus 4x na druhou. Tady vlastně nemůžu využít ani ten přístup toho příkladu 7, ani ten přístup toho příkladu 8. Ale mohl bych to zkombinovat a využít tady tento trik. Když si to 4x napíšu jako, pardon, když si to 4x na druhou napíšu jako 2x umocněný na druhou, tak máme vlastně tady integrál tohoto typu. Je tam ještě jednodušší situace, protože místo té čtyřky tam máme jedničku, to znamená, že ta primitivní funkce je arcus tangens toho argumentu, ale argumentem není x, argumentem je nějaká lineární funkce v tom x. A když využijeme tady k tohoto triku s tou funkcí malé f a velké f, jak se ten integrál chová, když tam do argumentu vpašujeme lineární vnitřní složku, tak víme, že ten výsledek je ještě potřeba vynásobit jednou polovinou, či vlastně vydělit dvěma. Jo, to znamená, že ten výsledek bude jedna polovina krát arcus tangens 2x plus c. Tady, kde vidět zase jedna věc, která je u těch integrálů relativně obtížná, a to je vlastně, že tady jsou použity nějaký postupy, které by normálního člověka asi nenapadly. Jsou to nějaké umělé kroky. Jo, člověk si říká, ach, to se po mně opravdu třeba chce, abych takovýhle umělý krok vymyslel. Tak ono takových příkladů, kde se podobný nějaký umělý kroky, podobný nějaký triky dělají, tak naštěstí není moc. Ta sada těch umělých kroků, které se po vás budou chtít, je velice omezená. Takže teďkom už, když člověk viděl tady tento příklad, tak by ho mělo napadnout, když tady vidí to 4x na druhou,
ví, že by to mohlo vést na ten vzoreček s tím arcus tangensem, tak popřemýšlet, jakým způsobem by se dala ta čtyřka vpašovat, aby to celé bylo vlastně v souladu s tím vzorečkem pro integrál, který vede na arcus tangens, aby tady tohle bylo celé jako druhá mocnina něčeho. Je ještě teda i alternativní postup, třeba tady si můžu říct, že ten integrál z 1 lomeno 1 plus 4x na druhou dx vypočítám tak, že ve jmenovateli vytknu čtyřku, tím tady zůstane 1 čtvrtina plus x na druhou. A to znamená, že máme vlastně 1 čtvrtina krát integrál z 1 lomeno 1 čtvrtina plus x na druhou dx. A je to vlastně ten stejný případ, jak tady, jenom místo čtyřky tam máme jednu čtvrtinu a máme tam konstantní násobek před tím integrálem. Tak ten konstantní násobek před tím integrálem ten opíšeme a tady ten integrál bude arcus tangens x lomeno odmocněna z jedné čtvrtiny, to znamená x lomeno jedna polovina, to je vlastně dvakrát x a tady bude ještě jedna lomeno odmocnina z jedné čtvrtiny, to znamená jedna polovina. No a tady to čtyřikrát jedna polovina, to vyjmenovatel dá dohromady dvojku, takže vidíme, že ten výsledek je opravdu stejný, jak tím předchozím postupem. No, musí. Mohl by se teda lišit o aditivní konstantu, ale tedy, když nám to vychází ve formě arcus tangensu, tak to musí být jak přes kopírák. Takže to je devítka. V desítce máme zadaný integrál z 1 lomeno r na druhou minus 1 lomeno r na šestou. No to je vlastně integrál z r na minus druhou minus r na minus šestou dr. Integruje se přes proměnou r. Jo, to je symbolizovaný tím, že ten integrál je uvozený na konci symbolem dr. Jo, tady se ukazuje, že je vhodný si všechny vzorečky pamatovat ne tak, že se člověk fixuje na tu proměnou x, ale dokáže je používat pro libovolný proměnný. Jo, takže tady třeba ten vzoreček integrál z x na n-tou dx, ten je výhodnější si asi pamatovat tak, aby byl nezávislý na tom písmenku x, takže slovně třeba integrál zmocněné funkce najdeme tak, že ten exponent o jedničku zvětšíme a přidáme do jmenovatele. Jo, a minus šestka o jedničku zvětšená je minus pětka, pardon. A tady mezi tím ještě znamínko minus. To znamená, že máme minus jedna lomeno r plus jedna lomeno pětkrát r na pátou. A na konci integrační konstanta. Takže to by bylo k té desítce. Jedenáctka. Integrál od nula do pi z funkce kosinus x dx, tak tady je to snadné, primitivní funkce k funkci kosinus, ten neurčitý integrál, tak je sinus, a když integrujeme od 0 do pi, tak vlastně počítáme sinus pi minus sinus nuly, sinus pi je 0, sinus nuly 0, to znamená, že ten integrál vychází roven 0. Pojďme na dvanáctku. Integrál od nuly do jedničky z x minus 1 na třetí dx. Tak tady by možná člověka lákalo si to umocnit podle vzorečku a minus b na třetí a napsat si to jako integrál z polynomu x na třetí minus 3x na druhou plus 3x minus 1. To bylo asi hodně počítání, protože bychom měli celkem čtyři členy. No,
mnohem výhodnější, jestli to představit jako, že to je třetí mocnina a jenom uvnitř té třetí mocniny teda je to x nahrazený lineární vnitřní složkou. Čili ten vzoreček integrál z f a x plus b použijeme. Integrál z třetí mocniny bude čtvrtá mocnina dělená čtyřma. To jsme si říkali, že no to je vlastně stejné, jak tady bylo v té desítce. A musí se to celé ještě vydělit tím výrazem, který tady jsou, to je v součinu s tím x. Když tady je ax plus b, tak se to musí vydělit ačkem. Tady vlastně v součinu nic není, to znamená, že tam je neviditelný jedenkrát. Když vydělím jedničkou, tak se s tím nic nestane. A meze jsou od nuly do jedničky. Takže se dosadí nejdřív horní mez, tam potom bude 1 minus 1 na čtvrtou. A potom dolní mez, tak tam bude 0 minus 1 na čtvrtou. A jak to tady vychází, to je 1 čtvrtina krát 0 minus 1 čtvrtina krát 1. To znamená, že ten výsledek je minus 1 čtvrtina. Ta funkce, kterou integrujeme, je na tom intervalu od 0 do 1 záporná, protože když x je mezi 0 a 1, tak x minus 1 je záporný a ta třetí mocnina tomuto záporné znaménko nevezme. To znamená, že integrujeme zápornou funkci, tak ten určitý integrál pochopitelně musel být záporně. Tak to je taková rychlá, jednoduchá kontrola. Ta funkce cosinus x na intervalu od 0 do pi mění znaménko, takže tam takovou rychlou orientační kontrolu nemáme. No a další příklad. Integrál od minus 1 do 1 z 3x na druhou plus x na pátou dx, tak tady máme mocninou funkci. Integrál z x na druhou bude x na třetí lomeno 3, to lomeno 3 se tady s tím třikrát zkrátí a integrál z x na pátou bude x na šestou lomeno 6. Meze jsou od minus 1 do 1, takže dosadíme nejdřív horní mez, to znamená jedničku, ta se dosazuje dobře, potom minus jedničku, ta se dosazuje taky dobře, ale musíme teda dávat pozor, jestli tu minus jedničku dosazujeme do sudé nebo liché mocniny, protože minus jednička na lichou mocninu je minus jednička a minus jednička na sudou mocninu na šestou je plus jednička. Tak tady ta jedna šestina s minus jednou šestinou se odečte a zůstane tady k jedna minus minus jedna, to je jedna plus jedna, to je dva. A výsledek té třináctky je dvojka. Tak další příklad, čtrnáctka. Integrál od nuly do desíti z e na minus žádná celá jedna t dt. Tak máme tady exponenciální funkci. Exponenciální funkce po zintegrování bude zase exponenciální funkce, ale protože uvnitř teda není ta proměna, přes kterou se integruje sama o sobě, není tam jenom tečko, je tam něco víc, tak tenhle ten postup se dá aplikovat jedině v případě, že máme tady tento případ. Jo? To znamená, že máme tu lineární vnitřní složku. Máme a to Ačko je minus jedna desetina. Takže musíme vydělit minus jednou desetinou. To je vlastně, kdyby jsme násobili minus deseti. A meze jsou od nuly do deseti, čili minus deset krát e na jedna desetina krát deset, když se dosazuje za té desítka, tak je jedna, čili tam je e na minus první, minus minus deset krát e na nultou je jednička. To znamená, že ten výsledek bude 10 minus 10 e na minus první. A nebo ještě jinak 10 krát 1 minus e na minus první. Takže to je čtrnáctka a poslední příklad patnáctka. Integrál od minus a do a z u na třetí du. Mocniná funkce. Integrujeme přes proměnnou u a ta je tady v základu. V exponentu je trojka, čili u na čtvrtou lomeno čtyřma bude ta primitivní funkce, ten neurčitý integrál a meze jsou od minus a do a. Takže dosazujeme nejdřív horní mez, tam bude a na čtvrtou, minus
a dolní mez, tam bude minus a na čtvrtou, protože to, ta čtyřka je sudý číslo, tak v sudé mocnině to minus nehraje žádnou roli. To znamená, plus a minus a na čtvrtou jsou stejné. Tady teď už vidíme, že od sebe odčítáme dva naprosto stejné výrazy, tak ten výsledek bude 0. Zase žádné překvapení, ta funkce na intervalu od minus a do a měnila znamínko, to znamená, že nemám důvod třeba očekávat, že ten výsledek bude kladný nebo záporný. Exponenciální funkce naopak třeba tady v té 14, tak ta je pořád kladná, takže na intervalu od 0 do 10, když ho zintegrujeme, tak určitě musíme dostat nějaký kladný výsledek. Jo, a to tady dostáváme, protože 1 minus e na minus prvou, když si člověk zkusí na kalkulačce spočítat tady tenhle ten výraz, tak ten je kladný a po vynásobení 10 budeme mít pořád teda kladný číslo. Tak to by byla ta sada prvních 15 příkladů a teď se posuneme na další příklady, na příklady, které jsou spojený i s nějakou slovní interpretací toho, co počítáme a co nám vyšlo. Tak aby jsme to měli, tak musíme mít teda i nějaký slovní zadání na tom vstupu. No, takže příklad 5.2 je vytékání oleje, kdy máme zadanou R, rychlost, jakou vytéká olej z děravé nádrže, v litrech za hodinu, to je čas v hodinách, a máme vypočítat ten integrál pro R rovná se nějaké zadané hodnotě 200 minus 4T na intervalu od 0 do 10 a interpretovat slovně, co nám vlastně vyšlo. Takže tady to máme zadání vložené do toho dokumentu. A když R je rychlost vytékání, čili rychlost, s jakou klesá množství oleje v té nádrži, tak integrál od 0 do 10 z R dt je kolik vyteče, čili objem oleje, který vytekl z nádrže. Jo? Je to typický využití integrálu. Když by třeba ten olej vytékal rychlostí 5 litrů za minutu z té nádrže a vytékal hodinu, to znamená 60 minut, tak stačí jenom těch 60 minut pronásobit s tou ztrátou za jednu minutu a víme, že vyteče 300 litrů. Ale v případě, že ta rychlost není konstantní v čase, ale mění se, tak tam už to násobení použít nemůžu. A přesně tady k tomuhle tomu slouží právě ten integrál. No, to znamená, že integrál od 0 do 10 z rychlosti, s jakou vytéká olej z té nádrže, je objem oleje, který vyteče z té nádrže. Ještě teda, protože při tom vytékání vlastně to množství oleje v nádrži klesá, tak ta rychlost, s jakou se mění to množství oleje, by měla být záporná, máme klesající funkci a tady tu rychlost zadáváme tak, jak je to pro nás přirozený, co je na průtoku, to znamená kladnou, takže přesněji tohle by měla být spíš rychlost, s jakou roste množství oleje pod nádrží, nebo které vyteklo z té nádrže. Prostě kolik mě v té nádrži ubylo. No a zkusíme spočítat ten integrál
pro zadanou funkci 200 minus 4t. Integrál z konstanty je ta konstanta krát ta proměnná, přes kterou integrujeme, čili 200t minus 4 krát, a t je vlastně t na prvou, čili exponent o jedničku zvětšíme a přidáme do jmenovatele. A meze jsou od 0 do 10. To znamená, že máme 200 krát t minus 4 krát 1 polovina, to je 2, t na druhou, a meze jsou od 0 do 10, čili 200 krát 10 minus 2 krát 10 na druhou 100. A minus funkční hodnota v té dolní mezi, ale v dolní mezi tam máme nulovou funkční hodnotu. Čili ten výsledek je 200 krát 100, to je 2000, 200 krát 10, to je 2000, minus 2 krát 100, to je 200, to znamená 1800 litrů. V dalším příkladě máme populaci včel, která má zadanou nějakou počáteční velikost a rozmnožuje se zadanou rychlostí R. Ta rychlost se mění s časem a máme najít slovní interpretaci integrálu od 0 do 15 z té rychlosti R a potom 100 plus integrál od 0 do 15. Jo, tak tady zase vzpomeňme, že integrál je opak k derivaci. Derivace je vlastně rychlost měnící se veličiny. Integrál vám naopak z té rychlosti, s jakou se mění nějaká veličina, dělá tu původní veličinu, jak ta veličina závisí na čase. Když máme určitý integrál, tak o kolik se ta veličina na tom časovém intervalu změnila. Takže když máme tady určitý integrál od 0 do 15, tak to bude změna za 15 jednotky času, tak nejsou specifikovaný, čili za 15 časových jednotek. A protože to R udává rychlost, s jakou se rozmnožuje ta populace, tak ten integrál bude nárůst populace včel za 15 časových jednotek. Tím elegantně obejdeme to, že nemáme zdaný, jestli to je v letech, nebo v měsících, nebo v nějakých jiných jednotkách. A když ten nárůst připočteme k tomu počátečnímu stavu, tak to bude potom velikost té populace včel po 15 časových jednotkách. Tak pojďme na další příklad. Tak napouštíme nádrž a zase máme zadanou rychlost a potřebujeme, jak se ta rychlost toho procesu projeví za určitý časový okamžik. Máme zadanou rychlost 180 plus 3T litrů za minutu a máme zjistit, kolik litrů mě přiteče během prvních 20 minut, čili to je vlastně úloha, jak dělaná pro součin v případě, že ten děj probíhá konstantní rychlostí, a pro integrál v případě, že ten integrál probíhá rychlostí, která konstantní není. Takže máme 20 minut, tak integrujeme od 0 do 20 a funkce, která popisuje rychlost v litrech za minutu, to znamená, že ty jednotky času jsou kompatibilní, tak je 180 plus 3t a vyjde to v litrech. Takže máme 180t plus 3 poloviny t na druhou, tu primitivní funkci. A meze jsou od 0 do 20, čili máme 180 krát 20 plus 3 poloviny krát 20 na druhou, to je 400, minus v dolní mezi je ta funkční hodnota 0. A když se tady tohle dopočítá číselně, tak to vychází
3600 plus 600, to je 4200 litrů. To znamená, že do té nádrže nateče během prvních 20 minut 4200 litrů. Tady tato část, to je vlastně, kolik těch litrů tam nateče, když by to teklo konstantní rychlosti 180 litrů za minutu. Tady tohle 100, to je ten přídavek, který mě vlastně říká, jak se tam projeví ten nárůst té rychlosti. Jo, čili tam opravdu ten výsledek musí být něco, co je víc než 180x20, čili víc než 3600, a to nám tady vyšlo. Tak fajn. Zase jsme teda viděli to obecné schéma. Na vstupu je veličina, nebo spíš rychlost, jakou se mění nějaká veličina. Použijeme určitý integrál a máme změnu té měnící se veličiny. Tady je podobný případ. Zase máme zadanou rychlost, s jakou se děje nějaký proces. Tady to máme, že prasklá kanalizace způsobila znečištění jezera v rekreační oblasti. Koncentrace, když se uvažuje jako funkce času, tak ta koncentrace klesá. C s čárkou je, když je T mezi 0 a 6, kde T je čas v týdnech, tak tady to T minus 7 je záporný, to znamená, že ta koncentrace má zápornou derivaci, čili ta koncentrace klesá. Asi bude časem klesat k nule, ale my máme jenom omezený časový interval a my chceme zjistit, jak se ta koncentrace změnila mezi čtvrtým a šestým dnem. Čili tady je ta rychlost, s jakou se mění ta koncentrace. A když chceme změnu za ten časový interval od čtvrtého do šestého dne, tak počítáme integrál od 4 do 6. Desítka na třetí je konstantní násobek, integrál z T je T na druhou lomeno 2, integrál ze sedmičky je 7x ta proměnná, přes kterou integrujeme, a meze jsou od 4 do 6, to znamená, že máme 1000x 6 na druhou lomeno 2, to je vlastně jako 6x 3, čili 18 minus 7x 6 je 42, minus 1000, 4 na druhou lomeno 2, to je 4x 2, čili 8, minus 7x 4 je 28. Když se to dopočítá numericky, tak vychází minus 4000. A to znamená, že ta koncentrace, že ta změna koncentrace mezi čtvrtým a šestým dnem bude minus 4000, měřeno v těch jednotkách, čili bakterií na kubický centimetr. To znamená, že vlastně to množství pokleslo o 4000 bakterií v kubickém centimetru. Bakterií lomeno centimetr krychlový. Tak ať ty příklady jsou co nejrozmanitější, tak jeden příklad z psychologie. Budeme mít funkci, která mě udává, jak rychle se dokážu učit francouzská slovíčka. A já bych chtěl vědět, jak rychle v čase poroste ta moje slovní zásoba, když začnu z nuly. Takže množství francouzských slovíček, který znám po T minutách, což je ta funkce dvojvé, tak bude integrál
z té rychlosti, s jakou se ta slovíčka učím. Ta rychlost, ta je zadaná pro nějakou konkrétní osobu, nějakou konkrétní sadu slovíček a nějaký konkrétní třeba podmínky při tom učení, by to mohlo vypadat třeba takhle. A integrujeme. Tady je 4 lomeno 100, to je 1/25. A integrál z té bude t na druhou lomeno 2. Minus 3 lomeno 100 na druhou, to je 10 na 6. A integrál z t na druhou bude t na 3 lomeno 3. Čili tam vychází 1/50 na t na druhou, minus 1 lomeno, ne 10 na 6. Stovka je 10 na druhou, a když to umocním na druhou, tak tam je 10 na čtvrtou, pardon. Čili 1 lomeno 10 na čtvrtou krát t na třetí. Tady ty trojky se zkrátí. A na konci je integrační konstanta. Ta integrační konstanta to tam vlastně je proto, že když já mám zadanou rychlost, jak rychle mě v paměti přibývají ty francouzské slovíčka, tak kolik těch slovíček budu znát za hodinu? No, určitě bude odpověď odlišná u člověka, který se učí od nuly, a u člověka, který už má na čem stavět. No, čili ta funkce dvojV ani nemůže být zadaná jenom s tou svou rychlostí. To by nedávalo smysl. No, proto tam je taky ta integrační konstanta. Ale když víme, že pro čas rovná se nula, má to dvojvé taky vycházet nula, tak tam dosadíme. Tady za to dvojvé dosazujeme nulu a tady za ten čas taky dosazujeme nulu. Čili tady bude 0 minus 0 plus c a z toho nám okamžitě vychází, že to c musí být nula. No, to znamená, že ta funkce, která udává počet francouzských slovíček, který umíme po té minutách učení, je 1 lomeno 50 krát t na druhou minus 1 lomeno 10 na čtvrtou, čili 10 000 krát t na třetí. Tak, další příklady už nejsou tak počítací, tak já už jenom promítnu na obrazovku. Ten příklad 5.7, tam vlastně máme zadaný integrál, který obsahuje parametr. Máme zadanou cílovou hodnotu. Máme určit ten parametr tak, aby teda opravdu jsme dosáhli té cílové hodnoty. Tak to není nic moc složitýho, nebo něco, co by nás asi překvapilo, tak normálně přímočaře spočítáme ten integrál. A je konstantní násobek, je to reálný parametr, čili reálné číslo, čili to nám tu ten výpočet integrálu nijak nezkomplikuje. Odmocní nás x je x na jednu polovinu, čili mocněná funkce, ten exponent jedna polovina se o jedničku zvyší. Máme x na 3 poloviny, lomeno 3 poloviny, takže vlastně krát 2 třetiny. Dosadí se horní dolní mez v té dolní mezi a odečte se to. V té dolní mezi vlastně ta funkční hodnota je 0 na 3 poloviny, to je 0. Čili tam ani se neuplatní v té horní mezi a krát 2 třetiny, čili 2 lomeno 3 krát 10 na 3 poloviny. No a tady s tou cílovou hodnotou 2019, když to dáme dohromady, tak nám vlastně vznikne rovnice, ale taková velice jednoduchá rovnice. Rovnice, která je v tom A vlastně lineární, čili stačí vynásobit třema, vydělit dvěma a vydělit výrazem 10 na 3 poloviny, anebo ekvivalentně vynásobit výrazem 10 na minus 3 poloviny a budeme mít osamostatněné to A a budeme mít teda tu hodnotu parametru, která nás zajímá, kterou jsme měli najít. Tak a poslední příklad, to je taková příprava před větou, která mě umožňuje změnit proměnou v integrálu před substituční metodou na výpočet integrálu.
A zkusíme si jeden integrál spočítat různými způsoby v tom smyslu, že budeme pracovat po každý s jinýma jednotkama. Zadání je, že máme sílu, která působí na pružinu, ta síla je uměrná deformaci té pružiny. Když ta pružina je deformovaná o hodnotu x, tak síla, která působí, je k krát x, kde k je konstanta, tuhost pružiny, a máme vypočítat práci, která je nutná k natažení pružiny z toho nedeformovaného stavu jednak o jednotku, jednak o délku L a potom o délku delta x, která bude třikrát stejná, ale třikrát v jiných jednotkách. Jednou 10 cm, jednou decimetr a jednou 1/10 metru. Protože práce je síla krát dráha, tak se to zdá snadné, ale ta síla je proměnná. Když ta pružina je málo deformovaná, tak stačí malá síla na to, aby jsme změnili její délku. Když je hodně deformovaná, tak už ta síla je větší, protože je uměrná té deformaci. To znamená, že se vzorečkem, že práce je síla krát dráha, nevystačíme a musíme ho nahradit vzorečkem, že práce je integrál ze síly. Když ta síla je k krát x, tak zintegrovat to není těžký. Na intervalu od 0 do 1 vychází 1/2 k. Na intervalu délky L to je v podstatě skoro to stejný. Zajímavější to bude, když budeme mít třikrát vyjádřenou tu stejnou věc v různých jednotkách. Protože polohu budeme měřit jednou v centimetrech, jednou v decimetrech, jednou v metrech, tak tu tuhost musíme vyjádřit v kompatibilních jednotkách. Jo, to znamená 10 N na centimetr odpovídá, protože 10 cm je 1 decimetr, tak 100 N na decimetr a to odpovídá tuhosti 1000 N na metr. Toto je vlastně síla, kterou působíme, když tu pružinu máme deformovanou o centimetr, tuto o decimetr, tak pochopitelně ta síla musí být větší. Takže pojďme na to. V centimetrech máme tuhost 10 N na centimetr a integrujeme od 0 do 10. V decimetrech 100 a integrujeme od 0 do 1. A v metrech 1000 a integrujeme od 0 do 1 desetiny. Přesně tak, jak to tady je. 10 cm, 1 decimetr, to je 1/10 metru. Pokud je třikrát ta stejná vzdálenost, tak ta je tady, tady a tady. A tuhost tady je v jednotkách, které jsou kompatibilní tady s tímto. Tady je v jednotkách, které jsou kompatibilní tady s tím dalším. A tady je v jednotkách, které jsou kompatibilní tady s tímto. No, čili jednou, po druhý, po třetí. Když se to dopočítá a převede na stejné jednotky, tak to pochopitelně musí být stejně. Ale co jsem chtěl ukázat, takže tady vlastně počítáme tři integrály a když změníme tu jednotku, tak se změní i ta funkce, kterou integrujeme. A změní se i ty meze. No, tady to je takový jednoduchý, taková jednoduchá substituce, taková jednoduchá změna proměnné, že jenom pronásobíme konstantou. My se naučíme v následujících týdnech nebo následujících v navazujících partiích, tak se naučíme i nějaké obecnější změny proměnných. Tak tím by tady ta sada příkladů byla ukončena. Ještě jednou bych připomněl, že v popisku jsou odkazy na to zadání a na řešení, tak jak jsem to tady promítal. Toto jsem psal rukou, tak doufám, že jste si taky
stihli zachytit rukou a napsat. Takže trénujte podobné příklady a ještě jednou. Je sice pěkné umět zintegrovat nějakou funkci, umět vypočítat ten integrál, ale mnohem důležitější je vědět, v jakých situacích se ten integrál dá použít. Protože sebeúžasnější znalost bude jenom akademická znalost v případě, že naprosto netušíte, kde by se s tím dalo fungovat, kde by vám to mohlo nějakým způsobem pomoct. Těch využití integrálů je celá řada. Některý jsou, dejme tomu, snadno odhalitelný, odkud se vzali, to je třeba tady ten poslední případ, když veličina, která je extenzivní nebo aditivní, podle toho, jakou terminologii používáte, se počítá jako součin, najednou parametr přestane být konstantní, tak se ten součin změní na integrál. Jeden z nejtypičtějších příkladů je rychlost pohybu a ujetá dráha. Když je rychlost pohybu konstantní, 10 km za hodinu třeba, tak stačí, aby jsme měli dráhu, kterou těleso urazí za 5 hodin třeba, tak stačí tu rychlost s tím časem vynásobit. Ale jakmile se ta rychlost bude v čase měnit, bude to nějaká proměnná funkce, tak už potom s násobením žádný štěstí nenaděláte a musíte ten součin nahradit integrálem. Čili dráha potom bude integrál z rychlosti. Nebo velice často se to objevuje v aplikacích, tak jak byla ta sada příkladů s vytékáním něčeho nebo s růstem populace, že prostě do toho integrálu vložíme funkci, která popisuje rychlost, s jakou se mění nějaká veličina, a na výstupu toho integrálu budeme mít, pokud to bude určitý integrál, tak změnu té měnící se veličiny, a pokud to bude neurčitý integrál, tak časový průběh měnící se veličiny. Soustřeďte se na to, kde se tady tyhle věci objevují, ať už na přednáškách z matematiky nebo někde jinde. Myslím si, že to je mnohem důležitější, než umět vypočítat větší škálu integrálů, protože stejně nikdy nedosáhnete dokonalostí, které mají i ty nejjednodušší systémy počítačové algebry, které ty integrály dokážou počítat určitými algoritmy, odlišnými od těch postupů, jak uvažuje člověk, ale pořád teda na naší úrovni dostatečně spolehlivě na to, aby jsme jim mohli věřit. Tak děkuji za pozornost a přeji hodně zdaru při studiu matematiky, integrálů i dalších partií.